Lukáši, je tohle jeden z těch zápasů, které se budete snažit hodit co nejrychleji za hlavu? Určitě, protože vlastně se nám toho moc nepodařilo. Ten zápas jsme vůbec nezvládli a jak jste říkal, musíme to hodit za hlavu a prostě tohle pro nás může být cenná lekce v tom, že se musíme zase nahodit a hrát tak, jak jsme hrávali. Tohle prostě nebyla ta Sparta, kterou jsme. Zejména v prvním poločase to vypadalo, že Plzeň měla ve středu hřiště o jednoho hráče navíc. Přečíslovali vás tam? Tak ono to nevypadalo, no to tak je, protože Plzeň hrála jiné rozestavení, hrála ve středu a středu. My jsme o tom věděli, připravovali jsme se. Bohužel tam ty hráči jdou znát, ale my jsme to prostě nezvládli v tom, že jsme ty druhé míče nezískávali, z toho oni získávali jako větší pocit na balónu a dostávali se víc do hry a pak z toho pramenil ten gól a ona je to potom těžký. No. Inkasovali jste na konci prvního poločasu a i hned na začátku toho druhého, srazilo vás to psychicky? Tak připravovali jsme se na to, že do toho druhého poločasu musí vstoupit jiný tým a pak jsme dostali hned druhý gól, ale vlastně nic se pro nás neměnilo, chtěli jsme furt hrát a jak jsem říkal, bohužel tenhle zápas se nám absolutně nepodařil a pro nás bude nejlepší to, co nejdřív hodit za hlavu a prostě začít zase od nuly a jezdit po prdeli. Mohl se na tom dnešním výkonu podepsat nějak ten náročný program na startu jara? Ne, určitě ne. Myslím si, že právě kvůli takovým zápasem ten fotbal hrajete, máte krásné zápasy, jsou vyprodané stadiony a to určitě není tím, že by byl náročný program.